připouštím některé jaksi změny k lepšímu, třeba vztah k rodině se určitě zlepšil a člověk si víc váží věcí, že jo, to je tak jako se dá předpokládat po takovéhle příhodě, ale prostě těch záporných změn je tolik, že samozřejmě, kdyby se to dalo vrátit, tak bych to okamžitě vrátil. No. Vrátila se vám do života energie? Vy jste popisoval rozhovor s jedním z léčitelů, který řekl, ve chvíli, kdy vám otevřeli hrudník, tak z vás energie odešla. Vrací se vám, vypadá to, že ano? No tak dejme tomu, že nějaký jako lehký návrat tam je, ale pořád to ještě není ono. No. A já té metafoře věřím, no, že protože to úplně jako fyzicky cítím, jako že ze mě něco si vyprchalo a že se třeba na večírcích nebavím tak, jak jsem se dřív bavil, nebo v obchodním domě mám úplný blok a nejsem schopný nakupovat vůbec. A já jsem byl dřív poměrně jaksi konzumní typ, skoro bych musel přiznat, jo, takže jsem to měl i rád, jako chrámy konzumu, nákupní centra, ale dneska se mi to teda úplně vzdálilo a tak jako tam vždycky tiše trpím, když tam rodina jde.